generál Jiří Pricka. Dobrý den, vážení přátelé, mám obrovskou radost, že tady můžu být i s vámi, samozřejmě jménem svým, jménem Svazových společenství, organizací Hada, Sportus, Kurátora Bohem a dalších, pracujících pod Baltu, po Černém moře a podobně. Prakticky, jak tady pánové tři člověce vtipně poznamenali, opravdu vedeme rozhovor tímto způsobem, protože jinak bychom trošičku odlehčili pochopitelně a jinak společně říkáme, ano, ty vize a ty myšlenky a ty definice, co nám vlastně posílá stvořitel a jeho síly, musí někdo tady fyzicky udělat. Musí to někdo fyzicky prosadit a jinými slovy, musíme, jak říká, ty lidi a ty naše spoluobčany a spolubojovníky to prostě taky naučit. Protože stvořitel nám dal velké množství sil, prostředků a zbraní. Ale to není jít někoho někam zvlátit, nebo jinými slovy, jak si prostě ho někde linčovat a podobně. Nebo stvořitel nám dal velice mohutnou zbraní, protože on řekl, na počátku bylo slovo. Na počátku bylo slovo. Co to znamená? Že správně volená slova, správně používaná slova a definovaná slova jsou obrovským mocnou zbraní. Svaz nezávislých společenství, mimo jiné definovaný i vycházející v tomto nádherném médiu, mimo jiné, tak samozřejmě se opírá o historické zkušenosti. O historické zkušenosti Komenského, Karla IV., našich králů, železných, stříbrných, bronzových a dalších a i podobně. A málo kdo si uvědomuje, že ten náš národ, byť se cítí být malým, on je skutečně neuvěřitelně velký. Byť spojený poslaný panovníků ve středověku opravdu sahal od Baltu až po Jadran, eventuálně i po to Černé moře. On si to prostě málo kdo uvědomuje. My prostě ty Čechy trošičku burcujeme, aby se nemáli. Třeba je z těchto historických materiálů, vyštěná z německých materiálů, že v Čechách není možno je najít, nám ukazuje svatou říši římskou v čele s centrálními zeměmi koruny české v období smrti Karla IV. A představme si, když říkám našim německým kolegům, vy jste byli naším lénem. Nejlíně, vy jste byli českým lénem. Jestli si to uvědomujete samozřejmě trošku nadsázky, ale my nemáme důvod se před někým hrbit. Ani náhodou. A dělat to samozřejmě nebudeme. Co se týče tohoto drsného tématu, jak si jsme dohodli s pořadatelem České konference, podhoubí korupce v Čechách. A co s tím? Protože vždy je potřeba, pokud máme nějaký fenomén nebo nějaký jev, najít a pojmenovat jeho příčinu. Najít a pojmenovat jeho příčinu a zvolit ta správná slova. Protože ta slova potom budou těmi luky, šípy, těmi tanky, loděmi a podobně, která musí dopadat na ten správný směr, na ten správný cíl, ve správný čas, ve správný okamžik. O tom to je. A na řešení konkrétních praktických případů se ukazuje naše síla a připravenost. Protože prožité je více než naučené. Pani nám řada, vím, že máme jutři prostě, tím jíst proti kachnické profesi, a říkám, to znamená svý jutři, vemte si ty své knihy, ale se s tím archivu. Protože to nemá, co má, to prostě nemá cenu. Že co vy jste prožili? Vy jste byli na té ulici, nebo vy jste tam leželi v prachu, nebo vy jste nebyli, nebo jste chcete cokoliv někomu povídat, vy tu zkušenost prostě nemáte. A jinými slovy, pokusili jsme se s naším týmem trošičku definovat, co je vlastně ta korupce, která nás tak v České republice tíží. Mimo jiné, korupce je v zásadě pokřivení spravedlnosti a získání neoprávněných výhod jedné skupiny či jednotlivce či celku. Samozřejmě ta nevznikla, ta se pokud nevzala. Víte, my tu korupci jsme si připustili sami. My jsme ji sami dovolili.
protože málo kdo z nás si uvědomuje na konkrétních praktických příkladech, že vlastně ty práva, na teď řeknu budu jmenovat, práva pana Klause, pana Kalouska, Sobotky a dalších, končí tam, kde práva naše začínají. Pozor, ještě jedno. Práva pana Klause, Kalouska a dalších končí tam, kde začínají naše práva. Takže my musíme říct si, ne, pánové, vykážete vodu a pijete víno. A my přece, oni jsou naším obrazem. My jsme si je tam poslali. Slováci říkali, když se rozpadla federace, my jsme vyčítali Nečera a podobně, tak oni řekli, víte, na Nečera nešahejte, když jsme se ho sami zvolili, když ho sami povesíme. Ano, samozřejmě to říkali s trošičkou nadsázky, ale oni v zásadě vyjádřili hlubokou pravdu. Víte, naši někteří duchovní a myslitelé a mystikové a podobně trošičku učí věci, které v zemi nejsou zcela slovo subjektivní realitou, protože právě slovo se zásadou práva pana Klause, Kalouska a dalších jejich přizvolačů končí tam, kde začínají naše práva. Tak každý z nás má právo na účinnou obranu proti ním. Jestliže oni narušili náš okruh, jestliže oni narušují svoji činností naše práva, no tak pochopitelně máme právo na účinnou obranu. Ale jak se bránit? Spíš, že musím znát a vědět, ale v zásadě správně se naladit, správně se vycítit a správně ten problém pojmenovat. Ano, ne, že budeme někoho mlátit, nebo budeme po někomu házet dlažební kostky a podobně. Ne, my k tomu máme ta slova. Teď vám řeknu další věc, konkrétními skutky lidé našeho svazu víceméně hledali, zjišťovali, co je třeba toho pana Klauska konkrétně, na pana Klauska už je podáno 6 trestních oznámení. Velice aktivních, velice živých, právě za problémy s hazardem. Protože aby korupce v České republice mohla kvést, musí mít podhoubí, tomu musí mít hnací síly a hnací motory. A to jsou peníze. A ty peníze se někde musí brát. Peníze a příležitosti. Příležitosti jim dělají zákony, které si tvoří sami, bohužel za našeho tichého, pasivního přihlížení. A no, ty peníze samozřejmě generují ze dvou zásadních oblastí. První jsou veřejné zakázky, které už ty části jsou sice pod dohledem Evropské unie, ale ten dohled nebude nic moc, protože tam má asi problém dost unie. A další zdroje, peníze, které se příliš mohou nemluvit, jenom se křičí občas v novinách, jsou peníze z hazardu, kde protéká obrovské množství peněz. A můžu vám říct, že všichni představitelé hazardní lobby, všech těchto organizací, mají svá honosná síla v Monaku, na Panenských ostrovech, a všechny pana Valenty a další. A strašně se zlobí, když je jeden pánové, kde jste to vzali, že vy jste si vyvedli ty své zpřízněné osoby, subjekty a zpřízněné firmy miliardy a zákon vám to umožnil. Ale tyto peníze nejenom, že slouží na stavění vil u nich a jiných podobných věcí, ale právě na přímé konkrétní uplácení konkrétních ústavních činitelů a poslanců. Čili jiným slovem, my jsme co tyto věci zjistili, zanalizovali ve spolupráci s partnerskými organizacemi, jsme, jak se říká, rozdělili velkou akci, protože pokud by se toto aspoň zčásti podařilo vymítit, bude se nám dobře dýchat. Bude se nám lépe dýchat. A my si na ty naše volené zástupce, které jsme si tam bohužel v naší naivitě poslali, musíme trošičku posvítit. A hlavně se nesmíme bát, samozřejmě útočí na nás, pochopitelně máme, jak říkáme s panem křížem obrazně, máme strach na frontách. Pochopitelně, ale s tím se prostě musí počítat. To prostě jinak nejde, pokud něco chceme a trošičku spotřebujeme ulevit, musíme konkrétními silami, konkrétními prostředky, konkrétními slovy zasahovat na správných místech. Samozřejmě příslušné orgány, státní zastupitelství a další se zoufale snaží, protože jsou to pavučinkou stavu, propojení prostě někteří zaangažování a proti ty máte přesně pojmenované, už trošičku zaškatulkované některé, ano. A říkám, prosím tě, paní doktorko Potečná, já si vzpomínám, vy jste byla nejvyšší zástup státní zastupitelství v té době, dělala jste to a podlehala jste pro ministru Burešovi,
teď najednou zametáte trestní oznámení, to je asi špatně trošku. My vám musíme trošku školství říct paměť. Jo, na jednom jednání v Praze, kdy jsme se shodovosti potkali s panem bývalým ministrem Rumlem, tak on více a více klopil zraky na tom shromáždění. Víte, pane ministře, nebo pane Ruml, teda, víte, vy jste měl to křeslo, abyste něco bojoval, abyste za něco bojoval, ale vy jste toho nevyužil, tak tam teda řekněte proč. Byl vám v tom bránil, podměnu to byla v tom bránil a my tam pošli nějakou pikantnost. No, nedá se nic dělat. Čili, jinými slovy, jde o to, že nikdo za nás nic neudělá. A každý z nás má obrovskou sílu a obrovské množství zbraní, a to jsou právě ta správně volená slova, ve správný čas a ve správný moment. Víte, každý z nás, pokud použije selský rozum a nepotřebuje k tomu nějaké tituly, mudry a podobně, jak tady spadný správně pojmenoval, tak úplně mu stačí podívat se do nohy. Podívejte se třeba Mladá fronta dnes, vydání včerejší, ano. A tady má celá zadní strana je věnovaná rozhodu s panem předsedou ČSSD, panem Sobotkou. Já jsem ten výtis dostal při webu, když jsem cestoval včera z Varšavy do Prahy, pak otočil dál do Bratislavy, do Maďarska a podobně s našimi kolegy, tak to je vždy pracuje ve mně se zkušenosti. Já jsem se zděsil, kdo můžete prosím vás ten výtis si pořídit, protože pan Sobotka nazývá občanské iniciativy nebezpečnými. No, můžu vám říci, že jsem mi zježil vlastně na hlavě, ale jsem si jedině dobře, a skonci se kamaráde odkryl. Protože opravdu nebojte se těchto lidí, jsou to obyčejní lidé, kteří se určitou shodou okolností stali přeci nějakých politických stran. A naprosto souhlasím se s tím předřečníky, že politické strany se přežily a my žádné nepotřebujeme. My si dokážeme jakožto správní občané vládnout sami. Čemu potřebujeme nějaké zástupce někde a podobně? A nic, tak ničemu. Zbytečné. Ale právě jde o to, že bohužel, jak se říká, starý systém ještě nezanikl a nový ještě vzniká. A my musíme žít teď v tomto momentě a tady na zemi. Jo, čili pravdou je, že máme zhruba 30 interních spolupracovníků, asi 200 externích spolupracovníků v různých stavech, můžeme se všichni strhat. Protože ty práce je tolik, že prostě je to úplná katastrofa. Ale stačí, když každý z nás úplně selským myšlením si řekne, počkej, moment, tady něco nehraje. A položí se do toho přínohu, takzvaně pozastaví se, jak řekl tež jeden z mých předřečníků, pozastaví se a popřemýšlí. Protože každý z nás lidí byl vytvořen k obrazu Božímu, každý z nás. A každý z nás má tu svou slovo a té myšlenky. A o tom to je, takže nebát se, ne po někom házet dlažební kostky, to vůbec ne, nebo někoho napichovat na kopii, defenestrovat a podobně, být samozřejmě pravdou je, že jsou třeba někteří představitelé zasloužili. Nicméně, víte, oni jsou velice, my se s nimi potkáváme, oni ve své aroganci a bohohodnosti mají strach. Oni mají strach. Já vám řeknu, osobně jsem hovořil s řadou těchto lidí a oni i mezi těma očima ten strach přiznají. Oni se bojí. A proto se v tom tisku objevují podobná prohlášení. Protože oni nerádi ten status quo přihrávání si politických stran mezi sebou rádi udrželi. Ale to chtějí udržet neudržitelné. To zřejmě ani nejde. Čili, vážení přátelé, mám obrovskou radost, že jsme tady. Že spojenými silami, jak se říkalo z Rakouska, Rakouska-Uherska, císař měl své heslo Virgus Unitis, to znamená spojenými silami, tak ještě jednou chci velice pozdravit Českou konferenci, která udělala vynikající práci, popřát hodně sil, trpělivosti nám všem a nebát se. A uvědomme si, nikdo za nás nic neudělal. Nikdo. Jsme v přítomném okamžiku, a každý zamysleme se, co můžeme pro tu změnu udělat. A to je to podstatné, nebát se. Přátelé, moc krát vám děkuji a jsem tady s vámi rád.